Tak už jsme tady. Jo, dobrý, už tak je. Wow, zdar. Čau, kurva. Dobrý den. Čau, táto. Naschledanou. Teda, já radši vidím, si pac. Samozřejmě, dobře. Čau. Oh shit. Wow. Oh shit. Můžu se natočit? Jo. Co to je? To jsem já, teda to jsem já. Kde je tohle, když tak jenom? Birke. Jo, dobře, děkuju. iOS update na to. Mám ten nový iOS update. Musím prosím kouknout. Ano, ale bolí. Já vím, já si právě, že nevím, jestli to audit nebo Nedělej to. Bolí to. OK. Teď se objevilo, že 50 lidí, s kterými nutně potřebuji mluvit a teď jsem všechny ztratil. Dobrý den. Čau. Ahoj. Dobrý den, dobrý den. Je. Oni nám vzali náš Hej, balkon. kde jsou trosky? Tamhle jsou ti ubožáci. Vada. Ukažme si na ně. Dělej, pojď dolů. Dělej, já ti ukážu. Hodím pod tebe flašku. Já ti ukážu. Pojď dolů. Určitě budu na rozhodnu, akorát teď se mi tady... Ale pane Keker, už neodcházejte. Vy v minulém vlogu jste vlastně vůbec nebyl, dá se říct. Byl jsem tam. No tak na 2 sekundy. Jo, a to? To byly nejlepší 2 sekundy toho vlogu. Jebe ti! Becher! Kurva. To ještě. Nazdar! Můžeš se natáčet, když jsem vyšel kopec. No co, já jsem si točil všechny, bolí to. Bolí to, co? Nechtěl bych. Jak se máte, pane vysokoškoláku? Já jsem dorazil. Pochlupte se. Co děláte ve svém volném čase? V svém volném čase designuju plakáty. Hovna taky. Jenom využívám. Tak musíme taky se odlíčit. No, přesně. Ale jako... Odsaď dolů se dostat, tak jde. No, ale možná to nepřežije. A já statečná, počkat. Prostě buď to můžu vzít tudy normálně, jako prostě, anebo tady hlavou napřed. Ne, jdu tudy. Pilování šlo. No nicméně, býval by z něj vyrost možná úplně normální občan, protože se učil, jak říkám, průměrně, byl šikovnej, nepil, nekouřil a zradilo ho vlastně i to, že mu šla karta. Že uměl dát kartu. Jdeme na to ze zhora. A už to si... Už to tak stane. Bude perfektní, si myslím. Už se to tiskne. To je super. Nádherný. Je váš. Děkujeme. Manábel? Řekni něco moudrého. A čím výšťatka stoupá, tím... Vizory se otočí, ale nedá ti s Bohem. Lepší záběr. Přátelé, právě je 19. září. Ano. A zítra nás čeká Abeceda strachu live tady na Creepyconu v Oslavanech. A bude mít kostým. A myslím si, že tady mistr mě zachytí i v tom kostýmu, takže uděláme střih a bude mít kostým. Ale ještě se budou dít věci během toho dne, takže teď menší spoiler. A potom to ukážu celý. Dobře, děkuji. A to je marvelovský jak hovado a já jsem jako, jděte do piče. Já jsem to jako nedala právě, Life is Strange bylo skvělý do té doby. Kam mám nahlít, co jsi svou dobu říkal, vole? Že běžte do piče. To je to říct, Jo, můžu. A co mám říct, ale? něco hezkýho. Dobře, tak můžeš. Kéž by byly Vánoce, protože by byl Creepycon pod stromečkem a já vám přeji hezký večer, krásné sny a lidi, kteří dnes poslouchali Taylor Swift, tak nedostanou good night. Děkuju.
Co se to děje? Můžeš něco říct hezky. Pamatujte si, že lepší, podej mi ho? Pamatujte si, že lepší je být chopped hoe, než chopped pou. To bylo moc chytrý na 7.15. Kámo. Jakože sorry, ale týpek má swag. Další takové je... A když to tak glitche, tak když tak prostě to je jedno. Co mi dále? Ahoj. Co se tady děje? Počkej, to fakt. On říká, že se to glitchuje. Aha. To nefunguje. Hororových situací. Nahota a sex, na to se určitě těšili. Nahota a sex, to se hrozně těšili. Že tady být prostě musí, jo, že kdo se v hororu slíkne, minutku, kdo má v hororu prostě sex, tak kolikrát nevidí, že si koukáte na horor, nebo nějakou fotku, jako ty jako nahý, ženský se promenádovali docela ve velký. A většinou to bylo proto, aby diváci ve chvíli, když se to zastaví, tak byli... To už bude minuta. Aha. Dej to sem, dej to kameru. Ta kamera se dojebala. To je úplně jedno. Kamera. Nice. Jsme tam všetci. Já, podle mě tam jste jenom vy dva, ale tak jako... Mám rád utracet cizí majetek. Ano. To v pohodě. A to vypadá celkem v pohodě. To je super. Dobrý, va. To není full ten ještě. Uzdravěl Henryho. Co se? Ty píčo. Ty část tebe, co vyjde na povrch. Jen těch nejhorších chvílí. Kde? Koukej tam dolů. Já. Tamhle vloguje Marky, měl se dělat jak vloguje Marky. No nádhera. Výprodej, no tak... Tak je každému nákupu dárek. No tak to pozor. A to se vytlačí. To je si. Ale můžete taky vypátrovat. Představ, že tady překopneš za plodem, musel by si ho nahrobit, taky tu pičovinu, víš, Yes. prosím vás, můžu na zahradu koplit. Debile. Ty debile, a pojď. A Messi. Tak, je to tak, dneska tady jdeme pít alkohol. Dobře. Kouřit. Dobře. Pít alkohol. Dobře. A využijte kód Becher 10. Pít alkohol. Použijte kód Becher 10. Použijte kód Becher 10 na stránce daby.gg. A potom nakonec to ještě zapijem. Jo. Co chcete něco říct? Je to tu prudko zajímavé. Bojíte se tady? Bavím se to velmi. Ne, já se ptám, jestli se tady bojíte. Aha, bojím? No, bát se bojím večer, když tu Becher se nahulí. Já ho tady budu osahávat. Honzik tu bude sexuálně agresivní, já toho se obávám. A strana, jak je to nahrávali to? Můžu to fotit, že? OK. Když mě u toho nebudeš být. Cože? Když mě u toho nebudeš být, tak můžeš. V pořádku. Jsou takový ty, no ten. A co máš vlastně za kameru, jestli můžeš? Jo, hele, mám... Klidně natáčet dál, to máš? Jo, jasně, v pohodě. No, Sony Handicam. Sorry, no akorát já jsem jí nějak, já jsem teď byl v Chorvatsku na dovolený a ona jako už glitchuje trošku. Utopil. Já nevěděl, že to je GoPro. Ze zvířecích okovů. No vidíš, to já pořád mluvím o laskavé přírodě, milosrdném osudu, dobrotivém Bohu. Vážíme a soudíme jiné. Jsme krásná a požehnaná rodina. A já mám pořád pocit, že pro vás dělám strašně málo. Jsme se tam trošku jako
Já mám podbradek, typek je v pohodě. Ale nakonec jsem uznal, že nechci dělat komplikace. To může být cokoliv právě. Právě to. A hovno. A hovno. Zase tam je takový klidí, že by se to jeden posral. Matyáš ve svém přirozeném prostředí. Ale my jsme v nepřirozeném prostředí. To je fakt. Jež by tohle bylo moje přirozené prostředí. Rýlové. O můj bože. Tohle je můj guilty pleasure v Oslavanech. A kdo to je? Kdo je to? Je, pan Abel. Odejdi pryč, ven. Tady nemáš. Ne, odejdu. Co se opičíš po tričku? Doslova mám úplně stejný. Se tady nápadně natočím toho pána, který mi každý rok dává úplnej chálet. A actually si mě i pamatuje. Že jo? Jo, mě taky. To je moje reakce. Tak pane, jak to bude? Jo, hele, já bych to chtěl tady postavit na Petra a konečně tady, jo. Děkuju. Pojď blíž, jak to jde vidět pořádně. No vidím. Dobrý, perfektní. Jako novej. Jako novej člověk. Jako novej člověk. Pardon. Tak, přes jeden. Jo, to je moje. Jo. A speciálně jenom maso. Čekáme ještě. Kdo tam je, s ním prostě máme to rožno. Ne, to jsem dělal já. Ahoj ptáčku, zase byl. Bacher! Toto? Pomoc! Zachraňte mě! My jsme dneska ještě na rozhodně. Já jsem tam byl raz. Ale já tam nevím. Půjdeme tam. Jo, já už tam taky prázdný. Ne, já ho necháme tak plné. Ten můj nebo? Tak jestli tam Michal, udělej backflip. Jestli tam nikdo nebude, tak Všem si Dobře ty. Tak, ještě to umím. Tak jo. Tak můžu vyfojit i na normální ten. To je úplně výstava Se dole bude dělat ještě jeden jinak. Nemám Já tam mobil. potřebuji taky pohled, že vezmu i svoji vlajku. Ano, to je step. Děkuji. Kámo, já jich mám už. Ahoj, mami, zdravíme Kulusovou mámu. Počkej, to ne. Dobře. Tak jo, tak zamávejte. Ahoj, mami. Ahoj. Ahoj, paní Kulusová. No dobře. Co se to tady děje? Je to kultura? No, jsem si otočil tam na tu stranu, abych na... Dobrý den. Ne, ale to bude přesvětlit. Umírá mi kamera. Co? Jestli mi umírá kamera. Cože, já už jsem... Vidíš tam 7 minut baterky, tak to jsem prde. Krásná, krásná. To bude takový černý Petr, víš co, v tom balíčku. Černý. ty debile nemáš baterky. Ach jo. Baterka. A tady to je teda Michalová. Když jsi udělal fotku černé, co máte na fotce vy? Já mám nás, Černotu. ale od těch se liší tím, že je lepší. Mně se hrozně líbí to, že vám tady přímo řeknou, co je ta postava zač. Není to jako u ostatních analogových hororů, že vám prostě dají nějakou postavu, třeba Gabriela, a vypíčka. Kamu? Už je tady! Už je tady! Už je tady! Už je tady! Autisti, jo.
Děkujeme. Máš jí do té tu krabičku někde? Já jsem se odstěhoval, takže možná někde ještě ve stravání. By se mělo archivovat. Já si právě pamatuju, že když jsi tady byl na Creepyconu, myslím 2019 to bylo, tak tady pobíhal s tou krabičkou a všem to ukazoval. To si pamatuju. Tam byla ta otázka teda. Jo. Kdyby si mohl položit otázku s Petrovi Podloží, tak nás prostě zeptal. Dobře. Já bych se chtěl zeptat na hudbu, jestli bude nějaký oficiální release. Protože jsem milovník té hudby doslova. Mě už ani upřímně nezajímá, kdo to udělal. Já si myslím, že upřímně, jakoby, jak to všichni sledujeme a vnímáme a komentujeme, tak jsme vlastně autoři všichni. To je pravda. To určitě ano. Takže vlastně jakoby... Takže tebe nezajímá kdo, ale že to existuje. Už ne. Tebe zajímá hudba. Si hudbu, merchandise, mikiny, ponožky, prosím, všechno. Takže, kdyby tady někdo, kdyby příští rok jste mohli prodávat bikiny, merchandise. Prosím. Dobře, tak děkujeme za otázku. Ještě... Zaznamenáme. Přeberte si to, jak chcete. A co je, pane Kekal, co máte dobrýho? Jablíčko. Říkám tomu jablko. Jo? Nic se neděje. Hej. Dělej. Teď, dělej. Dělej. Dělej, já jdu do toho vzadu, ale... Tak dělej. Hop. Ani hovno. No, přehodil. Karel, nemusíš dělat tu kameru, počkej. Točí se. Musíš se jí vzít. Ty pláci. Točí se. Nejsem. Dobrý kokos. A jdeš. Tak to dáme jídlo. Dobrou chuť. Děkuji tobě. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Wow. Ale už máme tu baterku, nevím, jak dlouho to bude točit.